Meanwhile, aboard the Cajun Queen, Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete. Daddy hunted sharks. I hunt sharks. It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following them, yeah? Well, people got a lot of wrong ideas about sharks. Scientists say how we gotta coexist. Now, how you gonna coexist with that shark, huh? Shark just wanna do one thing. That's kill you, eat you, and you out. What I do, I consider a sacred honor. Kill them all if I could. Too bad, ain't but 24 hours to a day. Shark spotted in Fatik Bayou. Several deaths reported. Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank. Get the f*** out of my way. Got a job to do. Zdravím vás, kuliši, nebo bych snad měl říct, vy mořský zrůdy! Ne, to je moc neuctivý pro vás. Rozdělíme si to takto. Vy budete kuliši, jasně, že to chci nechat. Vy budete kuliši a já budu tenhle stá... Mirumilná mořská zrůda jménem Žralok. Vítám vás u videa ze hry Maneater. A přestože tahle hra vyšla přibližně před rokem, tak vyšla jen na Epiku a teďko se objevila na Steamu a já jsem řekl, sakra, to by mohla být sranda, že jo, protože třeba takové Depth se žraloky, tak to nás všechny bavilo náramně, velice moc, a hlavně vás, že jo, no, nebudu nic zastírat, nás s Lukášem taky. A tohle je takový RPG Depth ze singleplayeru, no jakože popis zvláštní, že, v skutku, a já tady si žeru želvičku. Já můžu... Poink. Poink. Raketová želva. Poink. A teďka můžu odpálit, když ji držím? Můžu. Super. Tak, OK, takže já mám tadyhle zvocasit, šlehnout. Tak, dobrý. Tři kořisky toho jsem udělal, nejdřív jsem měl tři sežrat, pak jsem měl tři zvocasit a teďko plujeme asi dál, super, tak jo. Dobré, tohle je hnedka úplně úvodní úvod, takže si společně projdeme nějakým výcvikem a věřím, že se dneska dostaneme i k nějakému papání lidí, což určitě o to nám všem jde samozřejmě, že jo, jako... Jezení ryb dobrý, jako jo, dobrý, ale ty lidi prostě, ta nutriční hodnota těch lidí je někdy prostě lepší, že jo. Blbej hromosvod, dělej, otevři se. Jo. Cililink, někdo doma, prosím? Vámi objednaný žralok je na svobodě. Želva level 10. Teda musím říct, že podvodní svět, minimálně zatím ten podvodní svět, vypadá v skutku pěkně. Já jsem chtěl říct překrásně a pěkně a vzniklo z toho překně, ale to nevadí, vy jste mě určitě pochopili. A ti, co mě znají, tak mě pochopili ještě dřív, než jsem to vůbec vyřkl, tuhle tu definici. OK, tak jo, tak fajn. Je tady něco, co bych měl vidět? Co tadyhle to září? Nic, to je prostě světlo. Obklopené nějakými korály a takovými parádními mořskými věcmi. Tak tady někdo byl dobrý prasák, teda, co si budem? Jako Dexter by tady mohl pěkně házet svoje? Ty, že jo? No jo, fuj, že se nestydíte. Dexter by se mohl házet svoje oběti samozřejmě, že jo? Ale... Naštěstí. Hej. Vykrvený lidi to už není taková dobrůdka jako ty nevykrvený lidi samozřejmě. Takže, cože mám teďko dělat? Jo, jasně, můžu... Můžu na povrch dokonce, dobře. A můžu dělat tu zlobivou a výstražnou ploutev. Dobře. Můžu skákat, ty brďo. A můžu, čekej. Zachraňme Viliho, juhu. Tak, OK. Tak, dobře, můžu se nořit i vynořovat.
Sakra, sakra, ale želva level 10. Ňam, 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 ňam. Ty vole. Dobrý. Tak jasně, můžu nabrat rychlost. To je takový dash prostě klasický. Jasný. Tak jo, to nebe. Hele, hele jo, mrcho jeda. No pojď, počkej, kde seš? Pojď sem, humáne. Ty, kde seš? Dobrý, tak jo, tak já se mám tadyhle, mám prorazit. Juhu. Dobrý, a ještě jednou prorazíme hladinu. Uhuhu. Sakra, já bych byl dobrý žralok, teda, já bych byl prďácký žralok. Okej. Okay. Tak, jo, jasně, že jí mám vystřelit, takže chytnout, to je to, co jsem zkoušel už na začátku, chytnout nějakou svoji oběť, tak vezmu si tadyhle korálovitou rybu, chytnu a vystřelím, aha, já jsem jí sežral rychlejc, tak chytnu větší a vystřelím, tak, hoj, jo, tuleň, paráda, tak, a tak, zaměřit, kam, na koho budem střílet? Na tebe budu střílet. Chytej želvu. Samozřejmě budu hrozně moc rád, když tomu videu dáte palec nahoru, nebo napíšete nějaký komentář, protože já uvidím, že o to víc se vám tato lensta, jako, jasně, na jednu stranu je to taková trošku šílenost a blbůstka, ale na druhou stranu to vypadá, že ty prvky jsou docela jako promakaný. Takže dobrý, líbí se mi to. Takže když uvidím, že i vám se to líbí, tak budu moc rád a samozřejmě nemám problém terorizovat další zvířata a další lidi potom. Jú, to je velká ale loď. To je pěkný spojení, Martine, to je velká ale loď. Hele, tak počkej. Počkej, tak. Počkej, já ne, zkusím. Jo, ale můžu ničit, no tak to je paráda, no tak pojďte. Já mám teda terorizovat to pobřeží, nebo pláž, ale víte co? Hele, někdo vypad, že někdo vypad? Vypad někdo? Nějaký človíček? Nevypad? To se mi ne... Tamhle vypad, humánka vypadla, uhu! Tak já ji vystřelím. Poink. Ty krásu, dobrý, to je sranda. Jej. Tebe bych si taky dal, prosím. Tak, tady, chytej, člun. To je hrozně vtipný, když můžete tou ploutví odpalovat lidi, třeba na člun, nasejmout tím člun, tak, humáne, pojď, já bych si dal svačinku, jednu, co řveš, pojď, můžu, ty kráso, já jsem ho chtěl zkusit utopit, ale bylo to, je, hele, pojď sem, ty už jsi mrtvej, co, tak můžu tě vystřelit, ne, nemůžu, ty už jsi byl jenom potravičkou, dobře, jdeme tedy terorizovat pobřiju, hele, Žer lidi a nič lodě. Předpokládám, že i ty vodní skútry a takovýhle radovánky se k tomu počítají. Jednorožec. Tak. Vystřelíme člověka, vystřelíme sem na to. Chytejte člověka. No teda bylo to nepřesný. Tak. Hezky. Tak pojďte ke mně. Sežeru vás všechny. Mimochodem, jak jsem zmínil z začátku, tak skutečně, pokud si dobře pamatuju na články a videa z té doby, kdy ta hra vyšla, tak skutečně by to mělo obsát nějaký RPG prvky, takže tím, že tadyhle potom jako žeru lidi a postupuju dál, tak budu nějakou formou asi levelovat a svýho žraloka si vylepšovat, předpokládám si myslím, pokud si to dobře pamatuju. Tak, poink. Počkej, můžu na povrch? Jo, Darwin by měl radost, super! Pojď sem! Žralok nepotřebuje vodu. Nebo jo, asi potřebuju vodu, sakra. Tak dobrý, potřebuju vodu, člověče. Oh, jo, počkej, teďko jdeme bojovat. Okej, dobře. Tak jasně, nějaký zaměření na můj cíl, stejně tak můj nějaký úhyb. Ty brďo. Jawajs. No tak to, hajzliku jeden.
Já vám to sežeru. Hlavní je asi zničit tu loď, jo, předpokládám. A předpokládám, že pak, když sežeru lidi, tak potom budu schopný si z jejich masička krve doplnit zdraví. Hehehehe. Ňami, ňami, ňami. Můžu utopit toho člověka, jak jsem to chtěl předtím vyzkoušet? Jo, jo, on má to? No tak asi to utopit nebudu, protože ten měl nějaký potápěčský vybavení. A co tebe, hele? Tak pojď. Ne, ne, ne. Můžu tě odpálit? Dobrý. Ale jo, fakt se mi doplnili životy, takže dobrý. Jo, aha, 3 ty lodě musím zneškodnit, což by nemělo být zas tak těžký. Jo, a já můžu tím ocasem je mydlit, no tak to bude. Tak pojďte, hele, počkej. Já se potopím. A... Já jsem na palubě! Ty brďo. Já doufám, že to všichni zvládáte vnímat, protože se tam toho děje jako nepřeberný množství různých věcí. A musím říct, že je to fakt prča teda. Já jsem k tomu byl malinko skeptický. Že jsem si chtěl hlavně žrát a jako jo, hlavně žeru, což je super. Ono to má totiž i nějaký příběh, jo. Hnedka v úvodu jste viděli nějakého jako současného mýho nepřítele, mýho nemesise, ten lovec, tak předpokládám, že po dokončení nějakého tohle možná prvního aktu, nebo já nevím přesně, co, jak to je, jak je to rozdělený. Takže s ním budeme zápasit a bojovat a budeme mu muset sejmout. Mimochodem to skočení na tu hladinu je fakt dobrý, protože já jsem odtamtud dostal jednoho toho potapiče. Nebo jakoby toho lovce, takže to mi docela pomohlo. Oni některý slejzají asi do hlubin, když se potápím možná. Tak pojď. A samozřejmě je to oslabuje. Já se můžu takhle udělat takyhle výhybky. Sakra, ale už mají skoro zničenou tu loď. A tohle to už bude poslední. Jo, tak hezky vyskočili. Myslíte, že mi to vadí? Myslíte, že mi to vadí? Got us some dinner coming, boys. Let's get her up on deck, huh? On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day. Yeah, this my daddy's iron, all right. This ain't the shark. Not the one I was looking for. How do you know? How I know? Not big enough. This look like a mega to you. Oh, wow, looky here. She's on for me. Hello! How you mama in there? Whoa! But why'd you do that? So I can identify her. Next time I see her, when I spear her. The tiny pup responds with an instinct for survival. You'll never want to turn off the camera. Aha, tak nejdřív sežeru Pítovou ruku. Přátelé, takže příběh je koncipovaný formou těchto reality show jménem Man Eater samozřejmě. A ten Pete, Skelly Pete, nás zajal
zabil a vykuchal a zjistil, že jsme měli mladýho, nebo čekali tohle sto nějakou formou. Já vlastně ani nevím, jak se rodí žraloci. Asi takhle. Když nad tím tak přemýšlím. A tohle sto jsme my. On si nás naříz, aby nás v budoucnu mohl identifikovat. A my jsme mu díky instinktu sežrali ruku, kterou jsme teďko dohrali mimochodem. Takže tady teprve začíná skutečně pravděpodobně to levelování a to zvyšování těch našich zkušeností a vlastností, a, nebo spíš schopností. Jak vidíte, tyhle ty rybky, tak jsou pro mě docela veliký, ale samozřejmě zvládnu je si nažrat. Počkej, co znamená erk? To je nějaký zradarově. OK, dobře, dobře. aha, to je nějaký odkrývání tedy. Je to asi pravděpodobně na bázi nějakého polootevřeného světa. Řekl bych samozřejmě polootevřeného oceánu nebo moře. Takže zajímavý, zajímavý. A musím říct teda, že se mi to zatím dost líbí. Předpokládám, že teďko to bude trošku pomalejší než ten velice rychlej a agresivní úvod, protože samozřejmě tam tvůrci asi chtěli ukázat to hlavní, co ta hra ve výsledku potom může nabídnout. Ale teďko trošku budeme pravděpodobně pomalejší. Jdeme hrát asi a máme navštívit nějaký místo, který mi ukazuje to na radaru, je to 110 metrů a jo, jsem v nějakých bažinách. Teda to prostředí je fakt docela fajnový teda. To je dobrý, to je pěkný, musím tohle to pochválit. Samozřejmě to nadhladinový prostředí má určitý limity, ale to podvodní vypadá fakt pěkně teda, musím říct. Já nevím, jestli tohle to má cenu, co dělám, jestli z toho něco dostávám. Počkej, já se kouknu vlastně. Ukaž. Jo, dostávám a skutečně malinko leveluji, jakože hodně malinko. Jo, takže bylo to, řekl bych, v tom pravém dolním rohu to vozidlo, tady něco, zdálo se mi, nebo tady něco blikalo, asi se mi to jenom zdálo, jo, to byl nějaký odlesk pravděpodobně. A já se pomalu blížím, to je nějaká turbobojka, ty vogo. Ježišmarja, to vypadá nebezpečně. Okej. Počkej, tak tam se chci podívat. Jo, aha, já tam mám jet. Sonar aktivovat, dobře. Wow. To je pěkný, ne? Nezdá se vám to pěkný? Takže, Elkem jsou questy? Či brďo? Mapa, okej. Dost dobrý. Víte, co mi to vlastně ve výsledku nejvíc připomíná? Nějaký SnowRunner. Nebo něco takovýho. To je fakt dobrý, ty, super, ty. Paráda. Takže, já mám jeden bodík, asi předpokládám. Tadyhle jsou nějaký naše statistiky. Máme Advanced Sonar Evolution. Equip your new Advanced Sonar Evolution. Advanced Sonar. Dobře, a kde to udělám? Tiger Body? Ne. Advanced Sonar. Jasně. Continue. Dobře, řeknu. Budu dělat, že vím přesně, co se tam psalo. A počkej, já mám jeden bodík pořád, jako? Jo, to bylo asi zadarmiko. Nebo, počkej. Aha. Jo, aha. Upgrade, to je... You! Ty brďo. Ale to se mi líbí. Mám to? Mám to! Ty jo. Jsem prdělácký žralok, sakra. Mám pořád tu jizvu? Nemůžu se asi podívat. Je! Dobře. Díky sonaru tedy můžeme lokalizovat potenciální oběť, nebo naši kořist. Tak. Ale nikde jsem ji nelokalizoval asi. Ježišmarja, to je velký krokouš. To je velký krokouš teda. Dobrý. Tak jo, tak fajn. Já se asi vrátím k povrchu, nebo k hladině spíš, že? Tak a Elko, Catfish Fever. Tak jo, tak si dám tenhle ten quest, aby mi ho to dobře, takže mám zabít 10 catfishů. Catfish. Tamhle mě to dokonce navádí, no tak to je super, tak fajn, okej, tak já tady občas něco spapám, nemůžu zatím odsasit? Asi nemůžu odsasit, čo? Ho. Tak samozřejmě,
schopnosti tohle z toho žralučka jsou mnohem omezenější oproti mamce. A tohle z toho jsou, ježišmarja. Tohle jsou už i dobře. Tak krokodýl. Pozor. Já potřebuji jenom catfishky. Tyhle z ty malý, míru milovný. Že mě to se mě to snaží žrát asi. Ty vogo, oni po mě jdou pořád. Nech mě být. Já tady jenom žeru malý rybky. Malý, nutričně hodnotný. Rybičky pro mě jsou, au, blbej. Sakra, těch tady ale je. Žraloci jsou. Ne. Ty vogo, a sakra, já jsem hodně zraněný, pryč. Mám jich 5, potřebuji jich 10. Tak počkej. Jo, ale léčí mě docela jako rychle, takže aspoň že tak. Ty vogiš. Dobře. Tak. Já to tady jenom takhle pokraji nenápadně. Jo, tady nejsou, tak tady je to v pohodičce. Tadyhle si můžu je spapát. Mám 9. Oh, jsou tady. Oni jdou za mnou. Tamhle další. Tak, ale poslední rybka a budeme mít... Ne, to není ona. Kde jsou? Já. Sakra, ne. Always. No, tak tam je. Tamhle. Tadyhle seš, mrcho. Tak, pojď. Pojď k žralučkovi. Super. Můžu přeskočit tadyhle? Jo, nějaký. Znáš šedlíčko? Počkej, můžu tam vyskočit? Možná, že můžu, ale dělám to blbě, že jo, samozřejmě. No, asi zatím nemůžu. Dobře. Já pravděpodobně můžu teďko trošku si zalevlovat, ne? Nebo tohle z toho? Evoluce. Jasně. 8000, to nemám ani náhodou orgány. Aha. Dobře. Jo, to jsou jako, jasně, to je všechno jedno a to samý, chápu, proto to tam mám už teďko vybavený. Dobře, tak jo, tak fajn. Jo, já jsem si chtěl aktivovat další ten questíček. Mám to sledovaný. 340 metrů. Znič cíl. Dobře, tak to zkusíme. Zajímalo by mě, jestli ten... Sakra, jak se jmenoval? Pete? Ten, co mi zabil mamku prostě. Tak jestli to bude nějaký hlavní boss, nebo jenom nějaký meziboss, nebo něco takového, pak bude ještě nějaký drsnější lovec. Jsem zvědavej docela. Docela mě to baví teda, musím říct. Zatím samozřejmě. Jsme na úplném začátku, takže ta hra potom může třeba zrepetitivnět dosti, ale minimálně ten na začátek je docela fajnovej. Tak. Já mám pořád takovou tendenci, jak ve většině hrách je potápění spíš jenom jako taková bonusová činnost, nebo prostě činnost, která nelze aplikovat vždycky. Už ty jsou nějaký agresivní. Tak mám pořád tendenci vylézt na povrch, aby jsem se nadejchal, ale ono je to tady přesně opačně. Co to je za sviňáky? Tak pojď. Tak pojď. Mňám. Výborně, teďko ty ještě, no. Agresivní rybo, pojď. Já se tě bojím. Pojď. Ha. Co to tady je? Co to je? Ha. Sežeru tě. Mám tě. Sežral jsem tě? Ne, ještě ne. Teď jsem tě sežral. Wow. Nezvětšil jsem se? A něco jsem splnil. Jú, maso. Ňam. A to bylo ono, co jsem měl asi splnit, člověče. Asi jo? Dobře. OK, je to tady toho teda... Víc, jo, a to jsou... Tohle jsou nějaký příběhový teda, tohle jsou nějaký jako asi vedlejšáky. Na... Vázací se na určitý jako asi místo? Tak to zkusíme? Tak to samozřejmě zkusíme.
Jú. Dobře, a kde, kde, navádí mě to někam? Ne, navádí, to je asi teda jenom jako volný, jasně, volný hledání, chápu, to je, chápu, jasně, okej, okay, když se kouknu na mapu, a tak tohle to bych si možná mohl dát, ne, to, tam to bude asi, nějaká odměna, tak tam doplavem pro to, to se kouknem a potom tady dáme nějaký z těch questíků, který je tady jasně vyznačený, takže vím, že tam prostě něco asi bude. Dobrý, tak jo, tak to je zajímavý. Tak, kam jsem si? 350 metrů k té krabičce, tadyhle jsou ty krokouši, nebo aligátoři, pardon. Já nevím, jako jestli mám proti jemu šanci, ale teoreticky možná jo. Když je na levelu 8, tak asi zatím ne, spíš. Možná to je nebezpečný. Mimochodem jako nějakou obtížnost jsem si tam nevolil, takže to má nějakou prostě jako svoji obtížnost výchozí, která prostě je, počkej, hele, ale tak to je jedna z těch věcí, kterou asi možná potřebuju, ne? Jo. A jak se tam... Ty vogo, tak ta... Au! To je parchant. Ty vole, já ho zrubu. A nebo ne, nebo zrubě on mě! Ty brďo, sakra. Já potřebuji nějakou dobrutku. Tebe, pojď. Aspoň trošku se napapat. Dublbě, jo. No, částeče. Jde pořád po mně? Jo, pořád jde po mně. Tak. Hezky. Kombičko. Úplný Dark Souls, přátelé. Tohle je Dark Souls mezi žraloky. Tak, já se tady vylečím. No, za to určitě bude XPček. Tak pojď. Ty, aligátore, myslíš, že se tě bojím? No, trošku se tě bojím, abychom si to přiznali, jo? Ale, snažím se. Tak pojď. Uohohohoho. No, bylo z toho něco, sakra? Já teoreticky teďko bych se mohl ještě... Jo, ne, jdu na tu krabici. Jdu na tu krabici, tam mě zajímá jako asi nejvíc. Že bych se tam teoreticky mohl zkusit rozkákat pro tu... Pro tu věc, která tam byla, ale... Hele! Sežral jsem ti bráchu, takže mě neotravu, jo? Neprovokuj mě! By si mohl blbě dopadnout. Jam! Výborný. Jdu do vody. Chci do vody zpátky, pardon. Děkuji. Super. Dobrý, tak dám si mapu. A jdeme na tohle sto. Fakt mi to připomíná jakoby tou formou, jak se to hraje, tak opravdu nějaký snowrunner a tak. Což samozřejmě víceméně jako není na škodu. A líbí se mi teda to prostředí, musím říct. I tohle je jako bažinovitý, tak je pěkný. Zajímalo by mě, jestli se tady třeba mění den a noc, nebo roční období asi ne, předpokládám, ale myslím si, že když se koukneme ještě na tu mapu, tak je to rozdělení do nějakých určitých sektorů a že ten každý sektor asi bude mít nějakou svoji jako vizuální podobu, bych předpokládal. Tadyhle jsou bažiny, jsou taky hnědozelený samozřejmě. Když vykoukneme na povrch, tak je tam víc tý zelený. Tam je dokonce nějaký město, jo. Aha. Jo, a hele, teďko nás to směřuje, počkej, kudy bychom se tam, to prostě asi potom musíme přeskočit, až budeme větším žralokem, tak to zvládneme podle mě jako dobře přeskočit. Vzhledem tomu, jak skákal ten, nebo jak skákala ta naše mamka, tak to asi bude prostě takovouhle formou se to brát. Dobrý. Takže jo, tu mám dostatek, já se asi můžu možná nějak to, ne, počkej, ono mi to tady ukazuje, evoluce, ty vogo, co já sakra vím. Jo, nemůžu upgrade, protože to něco stojí. Tak, orgán nějaký další, tady nemůžu. A upgradeovat to taky nemůžu, ale tam zbývá jenom kousíčíček. Jasně, ok, dobře. Tak jo, tak fajn. Wow, to je nějaký aligátor level 15, na to se vykašlu. Říká, tadyhle, tyhle ty občas, co to je tohle? Co to sakra? Jestli tam jako něco je, nebo nevím. A kudy mám jít? Tamhle, jo? Jak je to daleko vlastně to? Já jsem tady. Aha. Jsem tady. Dobře. Destroy. Jo, tamhle to, já mám zabít tohodle, že jo, asi ne? Nebo tamhle toho? Já teď nevím. Ne, tamhle toho, ježiš, tak to asi nezvládnu. To asi nepředpokládám, že bych zvládnul.
To je nějaký drsoň. Nějaký velký drsoň. Tady na mě jde takováhle malá rybka, ty vogo, já tady mám zápasy s takovýmhle... Ty krásou, obrovským aligátorem, no tak to ne, ten do mě jednou kousne a je konec. Je po mně. No tak to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. To nechci. Jasně, tohle je nějaká ta, dobře. Jo, tady mi to dokonce taky ukáže, tak to je dobrý, protože aspoň to nemusím znovu potom objevovat, vidím, kde to je, takže to je bezvadný. No, tak se jdem kouknout sem teda asi. Doufám, že nedělám nic špatně, že nemám dělat nic jiného, ale tak předpokládám, hele, story je tady jako všechno hotový. Takže teď asi spíš tady mám dělat nějaký tadyhle ty věci. Jdem na to. Snad to bude něco jednoduššího. Já ještě se kouknu jenom, tady sežeru želvu. Co to je nějaká? Ha, elektrárna. Já se kouknu. Ten radar mi to dobře... Hele. No výborně. Mňam. Je to vybraný? Je to zajímavý, jako vytvořit hru postavenou okolo příběhu žraloka. Příběh žraloka. Nemenoval se tak třeba nějaký animák? Tak je to vtipný. Já musím teda jako pochválit odvahu tvůrců, že se do tohohle pustili. Tam ještě nemůžu, co? OK. Dobře. Já jdu teda... Destroy the target. OK, tak to bude snad jednodušší. A tamhle je target. Hele, tadyhle je další bedna. OK. Výborně. No vydá, tak se třeba budu moc hezky vylevlovat za chvíli. Jestli budu takhle kvalitně dál sbírat, když se kouknu na mapu. Mám je tam? Jo, mám je tady vybraný. Dobrý, tak to je super. Tak pravděpodobně by se mi tam zobrazili, kdybych nějakou jako viděl, ale minul. Což je podle mě jako důležitý. Aha. Level 4. Dobře. Wizard Grotto. Co je Grotto? To už je nějaký. Není. OK. Tak. Kde je ten cíl, který mám za... Tohle nebude ten cíl, předpokládám. Nebo jo? Pojď k žralučkovi. Pojď k žralučkovi. Co to je? Aha. Jo, tak byl to ten cíl, no tak super. Mě podle mě ani nezranila. Jo, tadyhle musím být dospělej. Žralok teenager, tak to bylo potřeba. Na to předchozí, předpokládám teda. OK, mapa. A mrknem to dál. Super, tak hele, plavem sem. Samozřejmě před... Jo, jasně, chápu. Jo, takže tadyhle jsou nějaký potom průchody, které nás pustí do těch dalších oblastí. Předpokládám, že kdybych doplaval sem, tak tady bude možná takový nějaký další průchod. Takže nejdřív to zkusíme vybrat trošku víc tady a potom uvidíme, kam nás cesty nebo vody zavedou, samozřejmě. Jak jsem teda čtvrtý level, jasně, dospělák tady musím být. Aha. Jsem čtvrtý level a ten aligátor, tam ten byl nějaká 15, což je teda jako podle mě úplně zatím mimo moji kompetenci. Jo. Nepůjdu po břehu. Radši ne. Aligátor 8. To už by nemusel být takový problém. Hele, ale tak z těle těch je nějaký DNA materiál asi, že jo? Nebo něco takovýho. Protože u nich je tohle 100. Já předpokládám, že když je sežeru, tak to z nich dostanu. Asi jsem to dostal, asi jsem si nevšiml ani. Stejně tak pravděpodobně u těch aligátorů to bude. A třeba tam bude zase nějaká jiná barvička. Ne, je to zase tenhle ten. Tak co, tak si to s ním rozdáme? Rozdáme si to s aligátorem. Proč sakra ne, že jo? Ha, já jsem minul. Tak pojď. Jsem obratnější už.
Tak pojď. Tak pojď, tak pojď. Kam lezeš, pojď sem. To dávám se ho teďko mnohem líp než předtím. Fakt to je asi znát, čověče, to nějaký levelování. To je úplně jako bezradný aligátor oproti mně. No dobře, úplně bezradný není, ale... Ale je to lepší, předtím jsem se musel několikrát vyléčit. A teďko ho snad zvládnu zdolat. Byť to bude, bylo tě těsný. Ty brďo, tak to bylo hodně těsný, sákra. Ty kráso. No, dobře, mám to. Ještě tady napapám. Ňamy! Ňamy, ňamy, ňamy. A získal jsem skutečně teda nějaký. Nějaký. Co to je? Je tady nic? Aha. Nic. Jenom prostě. Destroy the target. To bude další aligátor. A tamhle, tamhle bedínka. Tamhle. Tamhle. Dobře, dobře. Tak jo, tak. Já nejdřív si tady seberu bedínku. Vyléčím se. To znamená, že spapám nějakou dobrou rybku. Pojď sem. To potřebuju. Tak, ta bedínka je kde, sakra? Počkej, já se kouknu na mapu. Bedínka, jo, aha, tady je nějaká zátoka taková, dobře, tak já to obeplavu, to je v pohodě. To je nějaká útočná ryba, mrcha jedna. Nebo to můžu přeskákat, myslíte? Myslíte, že to... Hele! A čověče, fakt se tady mění. Den a noc. Vidíte, je noc? Je tma? Super. Asi. No, tak máme 5 ze 17 v této oblasti, teda mimochodem, jenom abych to upřesnil. Hele, další tadlensta. Tink. No, bezvadný. Nějaký objevování těch míst prostě. Takže paráda. OK. Jako jo, baví mě to, baví mě to. Destroy target, to bude tamhle. Tamhle je target asi. Aligátor. Nebo navádí mě to? Tamhle k aligátorům? Nebo... Nebo tadyhle k týhle mrše? Pojď sem! Sežral jsem jí? Nesežral jsem jí. Tyvo, další aligátor. Sakra, těch tady ale je. Tak, tahle rybka nebyla určitě cílem. Možná, jau, jau, jau. Pryč, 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 pryč. Sviňák jeden. Ne. No, ale na dva si netroufnu teda. V tenhle ten moment, opravdu. Na dva si netroufnu. Je další. Jo, a jde o to aligátora, abych si tipnul. Skutečně, tak počkejte, já se potřebuji vyléčit. Au. Jau, ice. To je blbý. Já mám pořád tendenci šmrdlat tou myší sem a tam vždycky, když něco žeru. Protože tak se to dělalo v tom Depth. Tady je to trošku jinak, byť ta, občas šmrdlat taky musíme. Ale je to trošku jinak. Spíše se tady má kousat. Tak, kde jsem vlastně? Já plavu zpátky, já bych chtěl spíš vlastně plavat sem, člověče. Jo, počkej. To je nějaká značka, jo, tak to zvládnu, ne? Oh. Je to tudy? Je to tudy? Je to tudy, dobrý, tak jo, tak neplav! Plav! Sákryš. Takže životy, který jsem si vyléčil, nebo dostal zpátky, tak už zase nemám. Tak, značka někde tady, ne, by měla být. Je to tak, ne? Čověče, nevidím. Ty, jak jsou dva, tak to je jako problém. Au, to je velký problém, ty dva. Ty se mě nebojej teda. A jdou po mně pořád. A moc jsem jim ani jednomu z nich neubral teda. Tenhle ten má jenom žďobínek ubráno. Si tě vezmu, rybko, děkuju. Tu tam mě vylečelo skoro komplet. OK. Tak.
Tak, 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 tak. Mňam, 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 mňam. Jsem nakrknutý žralok. Žraločíček. Takže se mě nepřejte. Aligátoři, au, ice. Tak jo, tak počkejte. V klidu, v klidu, v klidu, jedem dál, jedem dál, jedem dál. Já si tady zase vezmu nějakou dobrůdku, která mi doplní živote. Mňam. Ježi, další, ne. To je už je třetí. Nezvládám ani dva, ještě jsem si přidal k tomu třetího. No to jsem trotl, No výborný. Ale jestli se mi povede, jest sežrat a porazit, tak to bude panečku. DNA informací, ale oni se mydlejí mezi sebou? No to byl omyl? Co byl taky omyl, byl ten, to je, že jsem ho minul. Tak dobrý, děkuji, jam, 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 tohle z tebe si taky sežeru. Tak jdem na ně, au. Chtěl by to dodělat jednoho s tím nejmenším počtem životů. Což je jeden z těch prvních dvou. Ale jo, ale teďko docela dobrý. A. Ne, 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 ne. Se rychle, rychle ohánět, rychle otáčet. Určitě by se to dalo dát hrát i na gamepadu. Což mimochodem nedělám, hraju to normálně klávesnice myš a to ovládání je docela v pohodě. Překvapivě, trošku jsem se toho bál. A potřebuju, bych si tady vzal jednu želvu. Měl bych chuť na želvu, prosím vás. Mňam, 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 mňam. Želva dává tak málo. Ježišmarja, jdou mi pořád po krku. No jasně. Přece bych se jich nezbavil, ne? Ale želva mi dává ještě co jiného, krom teda... Ha. Ten už je skoro... Ha. Pryč, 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 pryč. Ty svinucho, jedna. OK. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Oh-oh. Au. Ty vogo. Ne. Si dám radar? Ta je velká, to by mi mohla vyléčit hodně. Jo, vyléčila. No tak, pojďte vy, svinuchové. Ten už je skoro hotovej. Je hotovej. Výborně. Tak, jsem tě sežral a teďko tebe ještě. Jo, to je ten druhej. Hodně načatej. Tak pojď. No tak pojď. Tak pojď ty, jeden, svinskej. Mňam. OK. To nebyl ten cíl, co jsem měl udělat? Super. Paráda. Jo, tadyhle je nějaká cedule zase. Tu asi tady nemůžu zase vzít, ne? A nebo jo, tu asi zvládnu vzít, člověče. Yeah. Super. Jedna z deseti. Tak rychle do vody. Hop. Rychle do vody. Šup. Hupni tam. Dobrý, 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 dobrý. Tak jo, tak zpátky na místo. Tamhle jsem zahlít, jasně. To bych si vzal a teďko jenom... Aha, aha, aha. Jú. Tak to bych teoreticky ale mohl vyskočit, ne? Co myslíte? Ha! Jo, mhm. Teoreticky jo, ale prakticky... Prakticky asi ještě na to jsem malý žralok. Když jako chtěl bych. A nejde. Asi nejde, asi zatím nejde. Nevadí, nevadí, nevadí. Dobře. Tak na mapě mi to zůstalo, předpokládám. Jo, na mapě mi to zůstalo, tady další něco je, tady další něco je. Jaž už tady je věcí. No to je paráda, to je paráda. Tak, ale tudy... Já se, dostanu se pryč. Aby já si sežeru, děkuju. Dostanu se? Jo, ne, jo, tak jo, OK. Dobře, dobře. Poklidná noční plavba, přátelé. Jen ukazuju svoji krásnou ploutev. Jsem pěkně živ a zdrav. A z tebe sežeru. Hele, aligátor. No tak jo, tak pojď. Au. Ne, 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 ne. To jsem si teda naběh, co? Vá, pryč, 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 pryč. Huh. Ježiš, další aligátor. Ale tamhle bedna. Chci bednu. Nechci bojovat, chci bednu. Bednu, prosím. Tady jo, tadyhle, super. Jú, pěkná zátočka.
This protein supplement has zero additives, so the shark doesn't have to worry about hidden artificial colors or flavors. Cože? To tady jdou po mě dva, tady po mě tato agresivní ryba. Aligátor další, jasně, jasně, ještě víc, prosím. Ať víc jde po mě, to víš, že jo, však se s tím určitě vypořádám, že jo. Tak, já se potřebuji vyléčit. Tak, a kouknu se na mapu. Jo. Takže tohle sto. Nějak mi nejde, tak zkusím jít na tohle sto, jo, teďko. Ještě se kouknu, jestli si tady můžu něco nějak vyevoluovat. Nemůžu. Čtyřka. Zajímavý, tadyhle. Jasně. Ale skutečně jsem vyrost, protože to hodnocení té váhy mojí, tak se zvýšilo. Což je asi dobře, já jenom tady omrknu, jestli tady někdo není. Hele, bejt v snowrunnerech, tak to máme možná problém s tímhle, s tím vozidlem. Ale naštěstí je to dobrý. See you later, alligator. Takže tady zabít nějakého aligátora, jo? No dobře, tak to bychom mohli dát, ale... Jo, to je, jo, jasně, to je ten novej. Ale který, počkej, který to je? Tady, to je ten, tenhle ten See you later, alligator. Ježiš, to bude ta patnáctka. Jo, a tadyhle? OK, tak já se ještě podívám tady na to, což by mělo být hnedka vlastně tady. O, super. To je přesně to, co potřebuju. Nebo potřebuju to, co chci. Potopit. A sežrat. Tak, máme 38% splněno, předpokládám tohodle z téhle oblasti. A asi bych řekl, že jak splníme tuhle oblast, tak se nám buď to odemkne nějaká další, což asi ano, a možná, že i zpřístup nějaký boj s někým, s nějakým bosánkem, ale přesně nevím. To je ta patnáctka, že určitě. See you later, alligator. No jo, hunted alligator, sakra. Hele, jo! Takže po mně jde tenhle ten, jo, v obyčejňák, tak já se nejdřív pořádám s tím obyčejňákem, asi. Což teoreticky, když je jeden, tak není zas takový asi problém pro mě. Samozřejmě chvíli to trvá, než ho udolám a možná budu potřebovat i... tamhle další. Krom toho velkýho teda, tak je tam ještě další obyčejňák. Uh-oh. Ne, tam ne, tam ne. Pojď sem, tady pojď. Musím natáhnout. Tak pojď. Teparchan. Mě hryznul. Počkej, já bych si tadyhle vzal jednu rybičku, prosím. Jednu malinkou. Já, želva. Ňam. Ježí, další aligátor. Jsi vyňuchu, ale už moc nemá. Já teda taky ne. Takže proto musím být ostražitej žralok. Tady to proplavem. Sežerem si catfish. Ňam. A teď pojď. Teď pojď. No tak pojď. Šup. No tak pojď. Tam je další, sakra. To není fér. Tvoříte nějaký tlupy, jo? Aligátoři. Se mi nějak nezdá. Au. On mě vyprc. Nad hladinu dokonce. A pěkně jsem ho teď, no jo, no jo. Vůbec nestíhá. To je battle. Au, no dobře, tak já si tady, počkej, já teď si tady sežeru tvýho kámoše, ať. Ňam, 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 ňam. Svíňáku, jeden, hnusnej, hnusnej. A mám tě, super, výborný. Jo, získávám za něj. Dobrý, tak já zkusím naťuknout toho velkého silného. Uvidíme. Třeba se nám to povede s ním nějak to vybavit. Počkej, bedna, hned se ti budu věnovat. Aligátore, hnedka se ti budu věnovat. Já si tady jenom vezmu bedenku. Hopla. Level 5, tam je další bedna, počkej. Tak to další bednu chci, samozřejmě. Jo, jenom obeplavat to, tak to je super, super, super. Visit Grotto, to je podle mě prostě tam se musím vylevlit, si myslím. Já se potřebuji podívat, kde co je Grotto. Takže já to tady vyberu. Tam se určitě vylevlím a budu mnohem lepší.
Protože podle mě jsem trošku těma věcma, který jsem tady splnil, jsem předběh vlastně, co jsem měl dělat. Tak, Grotto. Tohle to, jasně, to je nějaký můj úkryt. Fast travel, jdem tam. Boom! A teď to zkuste, vy hejzlové. Uhuhu. Ha, už jsem teenager, žralok, super, takže už teoreticky můžu jít do toho jednoho průplavu tam, nebo do toho kanálu, no tak super. Mám teda nějaký jako zvýšený kapacity všech různých věcí. A sem vypadám drsnějc, teda určitě vypadám drsnějc, tak to je dobrý. Jo, na tohle to mi zatím asi nic nevylepšilo, jasně. Takže teoreticky teď možná by třeba ten boj s tím aligátorem nemusel být tak drsný pro mě. Dobře, já se podívám na tohle. Zkusíme tak toto sledovat, protože to je hnedka tady někde, takže markneme to. Jú, epizoda 3. Hralok je větší. Tak. Dobrý den. Máme to. Jo, super, tak to je bezvadný. Tak to je přesně, co potřebuju. Určitě, jo, mám určitě nějaký další questy. Jakožto teenager žralok. Paráda. Omrknem to, jo? Omrknem. No jo, hele, hnedka nějaká příběhovka. Super. Já jsem asi trošku hodně předběh, no, tím, že jsem splnil, nebo hodně, tím, že jsem plnil ty vedlejšáky, tak jsem asi předběh. Tadyhle je story complete. A teď je to story complete jako úplně complete, nebo je to týhle z té oblasti? Jo, 46, jasně, ok, no tak zajímavý, dobře. Tak jo. Jo, ale tohle co taky zvládnem vzít, ne? Všechny tyhle si zvládnem vzít, jdem tam, sakra, jdem pro ně. Musíme to tady trošku to, ne? Prozkoumat. Nebojte se, ještě dneska něco uděláme. Video už začíná mít pěknou délku, ale co sakra. Musíme si to užít, ne? Trošku. Nebo ne? Já myslím, že jo. Co to je? Já to jsou nějaký vory. OK. Tak, tahle ryba si na mě ještě troufne? Je vůbec jako pro mě nějak jako... Užitečná? Zkusíme vybojovat aligátora, jo? Jestli tam teďko poznáme nějaký jako výrazný rozdíl. Nevím zatím. Asi jo, ten aligátor je úplně hotovej z nás teďko. Jakože, no, jo. Přestože do mě hryznul, tak vlastně mi skoro nic neubral. Jo, no tak, jako tak to je velký rozdíl, to je opravdu velký rozdíl. Mňam! Super! Tak to je hodně znát, samozřejmě. To jsem rád. Se pak už teda nebojím tolik jít na toho velkého svinskýho. Tak tadyhle je někde bedna. Jasně. Docela to prostředí tady plním, teda musím říct, si myslím. Já jsem vlastně splněno 46%, jako to bude ještě víc. Když budu přibližně na polovině. Což není zase tak špatný. Tak, přeskáču, tady něco. Jo, op. No a i na té souši se pohybuju teda mnohem svižnějc. Bumpy ride! On má pušku. OK. Tak, aligátorek, to je obyčejný, to nechce asi teďko, já se kouknu ještě tady. Tohle to vezmu. Ne, špatně. Tohle, takhle. Tak, OK. Kde pak to máme? Támhle to máme, hopla. Voda. A jdem do vody. Do vody. No, jo, to je, jo, jasně. Tak to bychom teoreticky už mohli vyskočit, ne? Co myslíte? Možná, že ještě ne, ale uvidím. Ty vogo, těsný asi. Asi těsný. Jsem tam. Mám to. Dost dobrý. Tak jsme to nakonec zvládli. Já jsem čekal, že k tomuhle se dostaneme někdy bůh ví kdy. A nakonec jsme to zvládli docela dobře. Tak, tam byl ještě jeden, že jo? To bylo tady, jasně. A potom si dáme ten hlavní questík. Asi proč sakra ne, že? Tak, to je tudy. 300 páďometrů, to je hnedka uplaváno. Chce jenom už jsem rychlej, velký žralok. Tamhle je aligátor. Chci ho sežrát. Co, nepotřebuji ani sežrat, ne, teďko.
Kdybych potkal toho velkýho, hele, destroy target, tak ten tady někde bude, ten velký. Ten tady někde bude. Ježišku, dák rybinka si myslí, že má proti mě šanci. Nemá vůbec proti mě šanci. No, želvata si to nemyslela, ale stejně jsem jí to ukázal. Haló? Velký aligátore? Haló? Seš tu někde? Haló? Jako provokovat, prudit jen tak ho nebudu, jo, jako, ale kdybych na něj narazil, tak proč sakra ne? No jo, nějaká aligátoří zátoka, to já poznám. Tak, to by bylo. Jak jsme na tom? Kolik máme splněno? 56%, to je dobrý, dobrý. Ted? Jo, aha, hele, i tadyhle, tato oblast je. No, to jako jo, tohle vypadá jako nějaký, vidíte, tohle je pusa, tohle jsou očička. Něco mezi duchem a tohle taky vypadá zase jako žralok, hele, tadyhle takhle a tohle je pusinka. Tady je nějaký oko, nevím, jestli žralok má takovýhle oko, asi nemá, ale vypadá to tak trošku. Takže. OK, dáme si teďko ten hlavní questíček. Jdeme na něj. Kam máme plout? Sem. Jo, takže máme proplout tímto kanálem. Super, tak se k tomu dostaneme nakonec. Vidíte. No, kiláček. Myslím si, že tam budeme hned. Sobidup. Podvodní svět musím opravdu pochválit. Vypadá velice dobře. Tak tadyhle nemůžem. Tam to je pro dospěláky. Tadyhle je aligátor jeden. Proč sakra ne? Jau. Proč si s ním sakra nepohrát, že? Au, hele. Musím dát, počkej, ona jak se dostane jako za nás a tak a kousne do nás, tak je to blbý teda. Tak nebudu prudit, jedem dál. Tam taky nemůžu, to je taky pro dospěláka. Pro žralokáka dospěláka. Jsem rád, že se podíváme i do jiného prostředí, samozřejmě tohle už je druhý, který jsme dneska navštívili, ale jsem rád, že vlastně bude ještě třetí a budu samozřejmě teda moc rád, když mi dáte vědět, jak moc se vám to líbí a já klidně v tom budu rád pokračovat, protože musím říct, že je to fajn, že je to sranda. Jo, už můžu ocasit, takže dobrý. To možná jsem mohl také použít na ty legátory. Jasně. Jo, vypadá to tak, no, že skutečně to změnili barevnou paletu, když se kouknem na povrch. Jo, tak tadyhle to vypadá. No, nebažinovitě. Jak to říct? Mohlo by se rozednit, je tady někde vidět, co, jaká je dej... Asi není tady vidět, jaká je denní doba, co? Dobře, a my máme teda tam jet, no, plout. Tak, sežeru tebe. Co nám to tady září za dobrutku? Vypadá hrozně zdravě. Co to je? Au. Jo, vejs. Pálí, co to je nějaká... Jo, to je nějaká... Klární ponorka, ne? Nebo něco takovýho? No, vypadá to tady zdravě hodně teda, celý. Lidstvo zase úřaduje. Žraloci jsou tady od dinosaurů, ale lidstvo úřaduje. Aby se náhodou neřeklo, že tady po nás toho zůstane málo, že jo, samozřejmě. To je nějaký novej typ ryby, tohlensto. Který je asi jako neškodnej. Proč se... Neseky. Já, šišmarja. Má to občas nějaký záseky takový podivný. Bedínka. Bedínku rád. Super. Za chvíli si budu moc vyupgradit. To moje... Co to je? Moje kůže? Myslím si, že moje kůže? Jo. Tiger body. Aha. A teď je, já. To je zajímavé, že jsem si to mohl hnedka dát, nebo... Nevím, ok. Dobrý. A kamže to mám? Plout? Tamhle. Jo, mám to. Je to nějaký potopený baráky. Úplná Atlantida. Tak, jak se tam dostanu? Musím to obeplout, nebo to můžu nějak přeskákat? Aha, dobře. Takže musím tuto. Tady jít? Tady asi? A tohle přehoupnout, je to tak? Jo, to budu přehoupávat. OK. Juhu! Paráda. Barakuda. Žravá svinská ryba. Co to je? Na prodej. Ne, děkuji.
Byť jsem žralok, který chce nějakou svoji nemovitost určitě vlastnit, tak tohle se mi zrovna nelíbí. Jú, tohle se mi ale líbí. Jajam. Budu mít 8000, za chvíli budu mít 8000. Hele! Ňam! Co to je? To je barakuda, jasně. No tak, pojď sem. Au! Který ty ryby jsou tak agresivní? Kdo vás vychovával? A pojď, poslední kous. Říkám poslední kous. Mňami. Wow. Ty jsi zářila teda. Ty jsi zářila, hejle. To nemůžu rozdrtit, dobře. A jo, ok. Tak jo, tak jdem dál. Jdem za tím místem, kam máme jít. A hele, další zářivá bojka, takže další ukryt možná. Jo, to bude další ukryt v téhle oblasti. Pravděpodobně tady v každé oblasti bude mít nějaký svůj ukryt. Hele. Levelík, výborně. Ňami, super. Tak jo, tak, nějaký další ukryt. Jo, žišmarjo, to nám to nabobtalo pěkně. No tak to je dobrý, to je super. Tak si dáme ještě jeden úkol, co vy na to? Radioaktivní odpad, to zní dobře. Tak si dáme ještě jeden úkol dneska, jo? Já bych si teoreticky mohl tady v té evoluci jako tohle vylepšit, že jo, upgrade. Teď jde o to, jestli se nám to líbí, ale tak jako... Hele, proč sakra ne, ne? Já vím, že mi ty body budou někde chybět potom, ale víte co? Proč sakra ne? Ale, jo. No, tak pasiv. Jako, jo, aha, počkej, to je tohle to, ne? Asi jo? Že získávám víc? Jo, je to tak. No tak to se hodí, že jo? To je samozřejmost. Němi. Čelist, hlava. To bylo asi ploutve, že jo? Ocas. Těším se. No vypadá to dobře. Tak jo. Tak jdem. Na radioaktivní odpad. S tím, že mám zabít 10 něčeho. 10 něčeho, nevím, co to je. Groupers. Jak se tam... To je na povrchu? Aha. No dobře. No tak jo. Tak jsem zvědavý teda. Zkusím, uvidím. Snad na to mám dostatek zkušeností. Jdu správně, tady se to musí přeskočit. Marťo, ty jsi genius. Jsi nejlepší z nejlepších žraloků. Aha, ne, tak ale. Dobrý, jsem tam. Dobrý. Tak jo, už tam budu za chvíli. Přemýšlím. A ono to možná je pod, ne, jako někde v hloubi. No, asi spíš ne. Ok, 130 metrů. To je fakt na souši, jo? No tak jo, tak jdem tam. Ty vogo, ale... To je blbý. Nedobrý. Počkej. Tam se nedostanu, že jo? To asi nezvládnu teďko ještě, na to nejsem asi dostatečně dobrý. Dostatečný drsoň. Takže bychom splnili tohle? To bychom mohli, ne. Já se teleportu, nebo dám si fast travel sem. Abych to nemusel přeplavávat. Jasně. A bylo to tadyhle takhle. A nebo jo. Který chcete? Tohle je za tohle víc, tak jdem na tohle. Hele, sežer 10 lidí. To je podle mě na závěr úplně ideální úkol.
sežer 10 lidí. To je super. Tím to ukončíme, budeme všichni hrozně šťastní, veselí, žraví. A vy mi napíšete určitě, jak moc se vám to líbí, jestli chcete, abych v té hře pokračoval a žral lidi a další věci dál. Co vy na to? To je dobrá domluva, ne? Ok, tak jdem na ně. Jú, těch tam je. Mně stačí 10, ale jako. Nepohrnu. Flamingo boat, jo. Taký plameňáček, jo. Tak tamhle nějaký? Ukázal mi to nějaký threat? Nebylo jako nebezpečí pro mě? OK. Tak pojď, humáne, já bych si tě spapal. Jami! Pravděpodobně to tam teda nějakého lovce nebo něco, co mi může poškodit? No tak pojďte. Ha! Hele, mám! Chytnul jsem jí! Hami! Kolik máme? 5? Jsme v půlce. Co to je? Barakuda. Tak pojď. Nebojím se tě, barakuda. Ty jo, jsem ho přeskočil úplně. Že nečekal. Ňami. Tak, ok, tak teďko po mně někdo jde. Jasně, tak. Lovec. Nebojím se tě. Ty vogo, těch tady ale je. Nebojím se vás ale. Já mám odsas. Jep. A. Tak jo, máme splněno. A musím dávat bacha, velký bacha. Super. Tak jo, přátelé. Máme splněno. A doufám, že se vám Man Eater líbí. A líbil. A budu hrozně moc rád, pakliže mi to napíšete. Dáte palce nahoru. A pakliže se u téhle hry setkáme někdy příště. Já vám velice děkuji za váš čas, který jste videu věnovali. Doufám, že jste si ho stejně jako já tu hru užili a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj!